Ahoj všichni. Skončila jedna éra a začala další. Po 10 letech odešel z funkce prezident Miloš Zeman. Někdo slaví, někdo je smutný. V demokracii normální stav. Zaslouží si to reflexy. Odkud začít? Kontroverzní výroky i činy. Proruský a pročínský postoj, ale i náhlý obrat. Časté jízdy po krajích, ale i pyžámkové dny. Záchrana ČSSD, vítězství ve volbách a pak její mstivé zadupání do země. Urputná aktivita s červenými trenkami a naprostá pasivita v největší krizi v době covidu. Co charakterizuje dobu prezidentování Miloše Zemana? Trvalá snaha šokovat, dokud mu síly stačí. A na pozadí nechat bublat nějaké to bahínko. To je Miloš Zeman. Začnu pozitivně. Zeman uměl politiku jako řemeslo. Jeho politická zručnost šla ruku v ruce s jeho údernou rétorikou. Měl dokonalý čuch na to, čeho se většina lidí bojí, co je táhne, co mu získá v médiích pozornost a sympatie. Třetina platu na ohrožené děti, propagace hospicové péče, lidová konzumace slivovice, tlačenky a hlavně mluvení s lidmi na setkáních po celé republice. Bez poznámek dokázal spatra vystřihnout projev vyšperkovaný bonmóty. S železnou pravidelností odhaloval velké tajemství, že strůjci všeho zla jsou hloupí novináři. Dokázal argumentačně zatlačit televizní debatě protivníka do defenzivy a někdy ho úplně znemožnit. A někdy taky v projevech dokázal znemožnit sám sebe. Nezávislí analytici v rámci projektu Demagog.cz během dnů Miloše Zemana v úřadu zkontrolovali 764 výroků prezidenta. Z nich bylo téměř 58% pravdivých, ale každý pátý výrok Zemana byla lež. Svůj vyvinutý instinkt pro veřejnou náladu a schopnost surfovat na vlně populismu potvrdil ve své volební kampani, postavené na veřejném nepříteli číslo 2. Milionech uprchlíků, kteří se za našimi hranicemi připravují obsadit Českou republiku. Tahle země je naše. Zeman zkrátka dokázal vyhmátnout a zdatně pracovat s tématy, která mnohé lidi oslovovala. Nečinilo mu větší problém měnit některé své názory podle aktuální potřeby. Jak s oblibou říkával, pouze blbec nemění své názory. Právě tady ovšem tkvěl i problém, kdy Zemanovi názorové přemety často poněkud zaváněly bezpáteřností. Charakter tak v průběhu kariéry rozhodně nepatřil k silným stránkám jeho osobnosti. Přes kontroverzní výroky se vždy hlásil k Evropské unii a dokonce během covidu propagoval očkování, ačkoliv v jeho podání povinné očkování. Aspoň verbálně se postavil proti oligarchovi Zdeňku Bakalovi, který vytuneloval OKD, a pak z toho sponzoroval pravicové strany a mediální dům Ekonomia. Právě této věci Piráti iniciovali zřízení vyšetřovací komise. Sám Zeman však byl zapletený zase s jinými korupčními zájmy. Třeba přes svého poradce pana Nejedlého, který má vazby na Lukoil a byl příjemcem výhod a peněz z Ruska. V řádu desítek milionů korun, použitých mimo jiné i v Zemanově volební kampani. Nebo kancléře Mináře, který extrémně výhodně pořídil luxusní vilu v Praze, či firmu, která byla odsouzena za korupci v Lánech a Zeman jí dal v této korupční kauze milost. Nebo vazby na PPF, které pomáhal dohodit čínskou a ruskou expanzi jejího dluhového biznisu. Ostatně i exekutoři a půjčkové společnosti s lichvářskými praktikami se podíleli na placení Zemanovy kampaně. Co bylo na Zemanově prezidentství nejhorší? Soudě podle propadu důvěry mezi občany, to bylo, když během covidu lidi byli zavřený v bytech a on jakoby tu nebyl. Důvěra ale začala klesat dávno předtím, když místo toho, aby hájil Česko a lidi, kteří se tu starají o naši bezpečnost, jako je třeba tajná služba BISKA, tak fantazíroval o novičoku a obhajoval Putina, který nechal vraždit lidi v zahraničí. A taky zabral Krym, k čemuž se Zeman postavil úplně vlažně. A to se nám pak vrátilo během kauzy Vrbětice, když tu Rusové na českém území zabili dva nevinné občany, dva táty od rodin. A Zeman musel opět zařadit zpátečku. A pak tu zase jakoby nebyl, když se řešily drahé energie, vyvolané válkou jeho přítele Putina.
válkou, jejíž hrozbu Zeman zlehčoval a varování označoval za blamáž. Po ruském útoku na Ukrajinu loni v únoru českému prezidentovi nezbylo než udělat jeden ze svých veletočů. Teprve tak popřel smysluplnost svých letitých proruských postojů. V oblasti zahraniční politiky se Miloš Zeman ukázal jako nepříliš dobrý prognostik. Zpochybnění české příslušnosti k vyspělým evropským státům a jeho ekonomická a politická orientace na Rusko a Čínu skončily jednou velkou nulou. Ať už se to týkalo nikdy neuskutečněných mamutích čínských investic v Česku nebo nutné evakuace firem potom, co jeho přítel Putin označil Česko za nepřátelský stát, začal bombardovat Ukrajinu a vraždit tam lidi. Ještě před svým nástupem do funkce Miloš Zeman slíbil, že prezidentské milosti bude udělovat výhradně vězňům se závažnými zdravotními problémy, tedy striktně u humanitárních případů. Svůj slib však Zeman nedodržel a mnohé jeho milosti vzbudily nesouhlas veřejnosti. Zeman udělil celkem 26 milostí. Z milostí bylo pouze 10 v souladu s podmínkami, které slíbil. U zbylí 16 milostí Zeman své vlastní podmínky nedodržel. Sám jsem se setkal s Milošem Zemanem po našem volebním úspěchu v roce 2017. Tehdy litoval, že Piráti odmítli koalici s Babišem. Suchá je skýva opozice. To byla ale poslední věc, která nám tehdy vadila. Dojem na něj udělalo až to, že jsme se v Praze, kde jsem vedl kandidátku, vypracovali od nuly a náš tým, kde byl i dnešní ministr zahraničí Honza Lipavský a místopředsedkyně sněmovny Olga Richterová, udělal tehdy volební výsledek přes 17%. Popovídali jsme si s prezidentem Zemanem mimo jiné o počítačovém modelování. A taky jsem se ho zeptal, jak lépe bojovat proti korupci. Jeho odpovědí byla důslednější majetková přiznání politiků. Když jsem to pak řešil s experty z justice, tak se tomu smáli, protože, a budete se divit, gangstři se většinou sami do majetkového přiznání neudají. Zemanův hon na korupčníky zůstal tím, v čem byl Zeman opravdu dobrý, tedy spíše jen rétorikou. Za jeho vlády policie korupčníky dostihla hlavně v jeho nejbližším okolí, například ministra financí Ivo Svobodu či obchodníka s lánským kamenem Miloše Baláka. Se Zemanem nás spojil mimo jiné zájem, aby se do Černínského paláce na post ministra zahraničí nedostal Mirek Poche, spojený s černým financováním ČSSD. Jak to uzavřít? Miloš Zeman ve funkci politika řešil na prvním místě svůj úspěch a kdo má moc mu v tom pomoci. Oligarchy a zahraniční totalitní státy bohužel nevyjímaje. Politická kariéra Miloše Zemana měla své velké světlé okamžiky, ale také velké negativní stíny. To první se pojí hlavně s jeho staršími aktivitami, zvláště dobou kolem historického přelomu roku 89 a poté s vytažením sociální demokracie z politického suterénu a sformování silné levice v Česku. Jeho činy z prezidentské éry jsou ale problematické a kromě poutavé rétoriky naši republiku nikam neposunuli. Jak z jeho silných stránek, kterými bylo setkávání s občany, tak z jeho slabin, mezi které patří korupční pozadí, poklonkování mocným všeho druhu, zpochybňování českých tajných služeb a našich spojenců, či pasivita v době krize, to vše je pro současné politiky skvělý příklad, čeho se držet a čeho se naopak vyvarovat.